Takže ahoj, já vás zdravím, další díl této série, kdy hrajeme různé hry, abyste viděli, co vás čeká, co vás nemne. Dneska budeme hrát hru, která se jmenuje Beast. Je to stažený na Steamu, je to zdarma. Takže kdo chce, jako to zajímá, tak se to může stáhnout. Já jsem to ještě nehrál, takže se na to podíváme. O co jde vůbec? Já to točím den před tím předem, protože zítra jdu pryč, takže nebudu mít čas úplně, tak to předtáčím trochu. Co to je? Já mám najít. Takže sice to hraju chvilinku, ale asi jsou tady obrázky a máte najít taky bossy, no, nebo... No, zkusím. Tady ještě... Kolik to ještě mám? 4. Raz, dva... To by mělo být všechno. Až bych tohle ještě měl. Ježmarja. Takže víceméně tohle je, to je jednoduchá hra. Máte tady na každý obrázku. Máte najít bosičky a takhle. No. Takže tam asi nic. Myslím, že tady nic zajímavého není. Jako obrázky to je, jsou pěkný asi. Já jsem teda dva obrázky jenom. A tak vypadá to celkem slušně, no. Tak jo, kdo chce takovou jednoduchou, no, hra. Se mi úplně říkat tomu nechce, ale pak dejme tomu hra. Tak se to může stáhnout, musíte zkusit, možná i něco podobného i na mobilu, nevím. Musíte se podívat. Kdo chce, takže tak se to stáhněte. Tak jo, díky moc, že jste sledovali tohle video krátký. Dejte odběr, like, budu rád samozřejmě. Viděl jsem, že se mě zase odbírá někdo,
A už jsme pokořili hranici 50 lidí, 50 odběratelů, což jsem strašně rád. Udělá mi to fakt radost. Děkuji moc. A uvidíme se příště videa. Tak jo. Ahoj.